Čau, já jsem Syneček 11 z Gamekeeper.cz a já vás vítám u dalšího let's play ze hry Farming Simulator 15. V minulém díle jste viděli. Ale potom tadyhle nějakým nakladačem nebo něčím to tady naložíme do toho pick-upu a bude to super, protože jak už jsem říkal, tak se to tady dá sklápět takhle. Takže to je super. No tak tohle není úplně nejlepší způsob vykládání. OK, tak super. Vychytaný. Dobrý. Tak o. Jo, zase jsem to vyklopil, no někdy mi to prý úplně nevyjde. Tak. Dobrý, už. Mně přišlo, že i někdy, když couvám, takže to nabírá i těm couváním. Dobrý, už je to v pohodě, OK. Já teďka nechápu to s tím nakladaním předtím, ale dobře, no dobře. Tak. Naložíme, pozor. No. Tak. Vyjedem, ne, to se vyjede v pohodě, akorát musíme trošku zabrat více rozjet. A ono to pak bude dobrý, a no. Tak teď tohle už úplně vyjít nemuselo, ale je to dobrý, je to v pohodě ještě. Se to trošku možná, že naklání, ale to je dobrý, to je v pohodě, že jo. Tak, bezva. Souvnem si, tak skloníme, OK. Tak, teď to chce naložit. Tak, bacha, o. Dobře. Tak to skloníme. Tak, jedem dopředu, zase se to nenakládá a... Tak asi evidentně jsme to měli moc nakloněný, no. Já jsem si říkal, že jo, nakloníme to, ale jsme to nabrali a pak to, až se nám to tam začne dávat, tak to dáme nahoru, ale asi prostě ty procenta se nám tam začnou dávat jenom s nějakým, no jasně. Jenom když to je prostě úplně rovně, ideálně, tak jo. Tak dobrý, v pohodě. Hlavně, že to tam máme už a záhadně to tam drží. No super, takhle ano, přesně, takhle jsem to chtěl, no. Určitě. Tak, acha, dobrý. Jo, když to dám pohled takhle ze zhora, tak je to v pohodě, ale ne, já jsem zvyklý spíš to mít takhle. Tak to bude dobrý. No dobře, jak si rozjedeme víc teda, no. Možná se to někdy trošku posune tam celý, ale... doufejme, že moc ne. Aby se nám to tady nerozhodilo úplně celý. Tak. Dobré. Nevím, kolik ještě je potřeba těch... lžíc tam dát, ale to se pozná prostě, až to nepůjde, tak to nepůjde. Až nám tam něco zbyde a nepůjde to tam už vyložit, tak se pozná podle toho, že prostě už víc se tam nevyjde. Zase nic, OK. OK, teda dobře. Tak to dáme takhle. Takhle, jo, dobrý, super. Dobré, 100%, OK. No, jako ještě tam je tak minimálně, možná i polovina, no možná i víc než polovina. Takže jako, těch návěsů by bylo hodně. A mě fakt zajímá, za kolik se to prodá, ale jako ta siláž se prodává za strašně moc a celý návěs siláže, a ještě s tou akcí. No. To bude teda něco. Tak. Dobré. Tak jen tak pro info, protože mě to pořád zajímá vždycky, tak to musím pořád dokola čekovat. Tak jen tak pro info, se podívám. 75%, no tak to už za chvilinku bude. Naložený. Tak souvrem. Super. Souvrem, dobrý. OK, super. Tak, vezva. Trošku to tady rozprostřeme, rozmělníme zrovna. Tak asi ne, nevadí. Tak chcete to tak nějak jako brát postupně, aby jsme to tadyhle zrovna brali třeba z toho... OK, dobře. My jsme zrovna brali tadyhle z té části, kde to je takhle rozložený. OK. Tak asi ne úplně. Jsem to chtěl jakože rozstřídit, aby jsme to... No, dobrý. Aby to prostě nebylo jakože zbyteček máme tam, zbyteček tam, ale aby jsme to prostě všechno vzali z jedné strany. Boha. Tady mám pocit, že ještě trošku nějaký je nebo co, tady mi to nějak, jo, už se to vzalo. OK. No, tak už si úplně tím dostatkem toho nejsem jistý teda. A jo, to se zvládne. Jako stačí nám to bude rozhodně, to jo, ale nezbyde nám už tolik, jak jsem úplně čekal, ale pořád to úplně málo není, když si vezmete, kolik je tam toho najednou potřeba, tak si myslím, že to je docela v pohodě.
Ono, bývalo bychom to vůbec nemuseli schánět, ale tady šlo o to, že jsme to tam neměli po tom, co jsme se přestěhovali na tu mapu, že jo. Jinak my jsme v Bjornholmu jsme toho měli dostatečně, ty siláže, ale prostě jsem to nějak nepřesunul sem, jak jsem si tady přesouval všechny ty věci. Tak to nějak nevyšlo, nevím, jsem to nějak pozapomněl či co. Ale nevadí. Tak. No, by byla sranda, kdyby to přesně vyšlo, že to prostě celý naložíme do nákladňáku, ale bylo by to celkem divně, kdyby se do toho návěsu tohleto celý naložili. Za další věc je fakt, že tadyhle je to třeba tak nějak jako dost rozložený, že to není nějak prostě namačkaný nebo tak. A tak to se moc asi ani nedělá v tom nákladňáku. No, uvidíme. OK. 100% super. Tak. Majáček. Důležitá věc. Nesmíme zapomínat. Sice nejsme nikde na slunci, jsme jen to tady, ale tak jako víte co i tak prostě. Majáček je vždycky potřeba. Majáček je nutnost. Tak, věď. Super. Wow. No, zajímavý. Jo, ono se to plní tam vedle, takže v pohodě. To bych se nedělal, kdyby tohleto už jako se tam nedalo ani všechno. Jak se to tam úplně takhle zpevňuje celý, ne? Ale jo, tady ještě celkem, no, ještě tak jedna lžíce aspoň, ještě tak aspoň jedna lžíce určitě. Možná, že i víc, možná, že to vyjde i třeba jakože jeden a kousek tý lžíce. Už máme ale jenom 3% naplnění, tyjo, to už není moc, když to tak vezmete. My jsme měli 9 předtím, nebo 10. Možná spíš 9, záleží od jakých chvíle to bereme. Tak super, teď jsem to zase trošku vyklopil, dobrý, v pohodě, v pohodě. Tak. Nevím, jestli se to bere podle naklonění jenom tý lžíce. Jestli se to bere jenom podle toho, anebo jestli se to bere celkově podle vozidla, jestli když prostě pojedeme z kopce, tak se na to vysype, nebo jak to bude. To nevím. Ho. Ha, už víc nejde, OK. Takže 78% nám ještě zbylo, tak to tam vyklopíme zpátky. Ať to nemáme zbytečně v té lžíci. I když možná ještě to tam nechám, ono se to bude možná hodit na něco, nějak to naložení nebo tak, takže si to tam zatím necháme. Tak v pohodě, tady je naše provizorní rampa, určitě nějaký mod i na rampu, to si když tak pak můžeme stáhnout někdy. Tak a jdem. Máme tady tu akci pořád evidentně, v pohodě, OK, to znamená bioplyn. Bioplyn, to máme kde? To máme... Jo, já jak jsem předtím říkal, že dřevosklad je vlevo dole, tak vlastně nahoře je ale pila. Takže doleva dolů se asi spíš povezou piliny možná? A do pily se poveze to dřevo spíš asi. No, uvidíme. Každopádně jedeme, jo, bioplyn je tam vlevo, takže pojedem, nejlepší bude asi jet. Jsem to trošku nevychytal teďkon. Wow, to vyšlo úplně přesně. Dobrý, pojedem tudy. Tak, super, a za chvilku jsme tam, OK. Tak, bezva. No, úplně plný návěz tadyhle siláže a prodáme to tam krásně, no, tak to jsem zdravý, jo. A jsem k té akci prostě, normálně by nás to asi nenapadlo ani prodávat, ale vzhledem k té akci prostě se to musí využít. Jsem tady 1,5 ceny, že tam je, to je prostě super úplně. To se prostě musí využít. Asi prostě potřebuji hodně siláže, no, tak si řekli, zvýšíme cenu a ona nám to někdo určitě prodá. No a my už tady máme návěs, už tam vezem návěs. Super. Pak zjistíme i ten čas, aby nám dozrála ta kukuřice a uvidíme, jestli z ní uděláme siláž, nebo jestli ji prodáme výhodně, nebo jestli třeba z části uděláme siláž. Já nevím totiž, kolik tý siláže by bylo. A nebo když je teď sleva, nebo výhodná cena té kukuřice, tak ji prodáme jako kukuřici a zasejeme to zase znova a pak to až z toho uděláme siláž možná. Možná bych to tak klidně udělal, no. A pak se v nějakém díle určitě budeme věnovat tomu dřevu. A v dalším díle si ukážeme DLC Homer, jestli si to teda čtu dobře. Kde přidali různý nový stroje a tak dále. Tak, tadyhle, odbočíme doprava, ano, samozřejmě slušně dáváme blinker, předtím jsem si to vůbec nedával, ale to je detail, jsem to trošku přetočil, nevadí, tady to máme vyložit, či co? Jo, to je váha jenom, co? Tak to schválně zvážíme, já jsem to vždycky chtěl zvážit, a pak jsem na to zapomněl, mě to zajímá schválně, kolik to bude vážit. Not bad. 41 478 kg, jestli to čtu dobře. OK. Tak, kde se to teď má konkrétně prodávat? Jestli se to má najít prostě tady na to? Já předpokládám, že se má prostě najít sem a tady se to prostě prodá. I když to se mi nějak nezdá úplně.
Neříkej, že to musíme vyložit zase. No to ne. No to ne, to si děláte srandu ze mě. Tak to příště budeme dělat celá tady, aby jsme to tam potom mohli rovnou prodat. To tam asi nená. A co když jsme si tam dali nějaké rampu záhadně a nějak to tam jakože vyklopili, to asi ne, co? Jaj. OK. Evidentně, to pro nás znamená to, že to zase vyklepíme tady a tady to zase naložíme na klačem a zase to tam vyloží. Fuuu, ty vole. Já myslím, že to tak opravdu je, no. Takže víte co? Trošičku vyložíme se. Jo, dokonce takhle, počkej, siláž se zde nepřijímá. Díky. Chcete říct, že to tady už nevyklopím teďkon teda jako. Takže můžu to vůbec nějak z toho dostat? Abych to prodal? Protože jako, what? Tady sice, no tady to prostě nevyklopím jen tak takhle, tady prostě se to musí jezdit nakladačem a já nevím, jestli to s tím, to tím nakladačem to z toho přece nevyškrábu. Prostě to bych se zbláznil jako. To jako mám nějakou speciální rampu si tady kvůli tomu udělat, abych to tam mohl vyložit či co. Ani tak si nejsem jistý, jestli by to vůbec šlo. To je komplikací. Tak tady zkusíme jen tak dát tím nakladačem. Ale to bude katastrofa. Na to, co máme tam, tak tam můžeme prodat. Líp řečeno zkusit prodat. Ojajaj. Ale když jsme přece jezdili tím nakladačem sem tam, tak bychom se z toho zbláznili. My jsme se to z toho vážně zbláznili. No uvidíme. Musíme to nějak vymyslet. Jako vím, že je vlečka, která, když se to, a to nevím, jestli by stejně šlo použít, ale je vlečka prostě, která má na sobě prostě takový mechanismus, který to může přečerpat, řekněme, do jiný vlečky. Jenomže to nám stejně nepomůže, protože my to potřebujeme na tu lžíci, což třeba by to šlo použít na to, aby se to vložilo rovnou do toho, ale to nevím taky, jestli by šlo. To tady asi udělaný nemají, spíš si tak jako myslím. No, uvidíme, hele, uvidíme. Dám tempomat jen tak. A, tempomat. Pohoda. Nemusím držet. Jsem to moc nepoužíval, ty, ale teď jako to občas použiju. V minulém nebo předminulém teda díle jsem to použil, tak teď to taky použijem. To bude nejlepší. OK. Tak, tadyhle teda... Pojedem, dojedem a uvidíme, no. Jako já vím určitě, že tím nakladačem to můžeme vyložit, ale prostě mi nedošlo, že to může, že to nemůžeme prostě tam rovnou vyložit i nějakým kamionem prostě. Že tam nic na to nemají takhle. A já si myslím, že se fakt nepletu, že to tak je, no. Klidně můžete napsat do komentářů k tomu něco jako, jestli prostě je to potřeba dovést na nějaký jiný místo tadyhle na tomhle tom. Počkat, něco tam vidím. A to asi nebude ono, co? Tam je nějaký vyvýšení, ale ne, to je, wow. Tady jedu moc rychle už, jak tam mám ten tempovat. O, to brzdí. A ještě to prozkoumáme, jestli to tam někde nejde, hele. Protože to prostě není možný. Nemůžu to přece mít takhle udělaný, tady musí být nějaká možnost to vyložit nějak normálně, ne? Nejenom nakladačem. Super, no, tady jako to vyložit můžeme, to vím jistě, no. Takže to takhle prostě, tak no. Přesně 5000 máme, tyjo. To vyložíme, že jo, no, přidávají se nám prachy. To je jako sice hezký, ale... Jak to z toho návěsu dostat do toho? To je šílenost. Šílenost. Přece nemůžeme... Ale kdybych to aspoň šlo vyklopit sen, tak je to v pohodě, ale to nejde prostě. Tam totiž siláž jako... Tam se má dávat ta tráva, že aby se z toho udělala siláž, takhle to asi nevyberem teda evidentně. My se to z toho jakože vzali takhle, ne? Ne? Nejde? My jsme to třeba převrátili a potom to z toho brali? Asi ne, co? Fuuu. Ach jo. To je fakt na nic tohle teda. Tady podíváme, jestli tady opravdu není někde nějaký místo, jako, kde by se to normálně dalo vyložit. Ale nepřipadá mi to prostě. No, tady nic.
No jasně, nejdem třeba sem nahoru, že jo. Super, fakt super. Nikde nic. Tady se psalo u toho, tady je úroveň naplnění, což je záhada celkem. Takže si můžeme to potom z toho... Jo takhle, aha, no dobrý, já jsem do toho skočil. Děláte si srandu. Jsem spadl do pasti, ne, já jsem spadl do pasti prostě. Super, to vyfotím na náhled. Nejlepší fakt, co můžu vyfotit na náhled. No nic. Ale dám se zvyšuje ta úroveň paní, to je asi souvislí s tím, že jsme to tam dali, že jsme to tam dovezli. Ale můžu říct, že jsme kompletně asi v háji, co se toho týká, protože tady jsme to dovezli pracně, nemůžeme to vyložit sem, obávám se, že to nebudeme moc vyložit ani domů. No a tady je to prostě v háji, tam to prostě nevyložíme, to prostě není možný vyložit tam. To nevím, co bychom museli dělat, aby jsme to tam vyložili. To jako prostě není možný to tam vyložit. Jako ještě mě napadá jeden plán, jak to zkusit udělat, ale to si fakt nejsem jistý. Ale asi to za zkoušku stojí. Toto bude blázin. To bude blázinec, ale jednu jedinou věc, co mě napadá, tak můžeme zkusit. To je jedna jediná věc, co mě napadá k tomuhle z tomu. Že si prostě tam dáme normálně tuhle vlečku. No a tadyhle tam dojedem, nebo tu vlečku, ten návěs teda jsem chtěl říct, dojedem tam a uděláme si z toho opět rampu, ale trošičku jiným způsobem, ale jestli to nepůjde, tak pak už opravdu nevím co s tím, to tady jdem v pohodě přes takový dřevěný můstek, tam jdem 77, no, pohoda, že jo, v pohodě, můžem troubit vlastně, jsem to dlouho nedělal, se musí využít, ani nevím jak to robí Tatra, to pak zkusíme. Možná bych to mohl složit, jenom takový menší detail jsem to mohl složit, no nic. Tak, možná si říkáte, jak to uděláme s tím, že to uděláme, že to použijeme jako rampa, ale my to jenom trošku rozložíme, jenom trošku. A potom by se potom možná dalo vyjet, ale nevím jak druhou stranou úplně. Už vím jak, ale nevím, jestli se to tam vejde zase. No, jestli tohle vyjde, tak to bude rekord století, bych to tak viděl. No dobře, no, tak prostě uvidíme, no. Tak, plán je následující. A bohužel nejdřív budeme muset na ten návěs najet tím kamionem, ale celým. Protože ten návěs samotný nevyložíme. A to úplně nevím, jestli se tam vejde. I toto je tam nahoře. Co to tam je? Možná, že se tam nedá ani jít, to je možná v dáli, jakože. Možná se tam nedá vůbec jít, jo, možná jsem to mohl nejdřív složit, ten takový menší detail. Nebo rozložit teda spíš. No, jaksi dobře, no. Tak, rozložíme. Teďkon úplně, aby se tam dalo na to najet. No a zkusíme, uvidíme. Ale jestli se to na to nevejde, tak je to předem v háji, no. Je dobrý, že to nezatáčí, akorát, že tohle stejně nestačí, abych tam najel dobře, tak se budu muset ještě trošku otočit. Tak. To trošku si víc najet líp takhle. Tak super. Tak. What? To jsem trošku nevychytal. No, věď to! Ne, ono to tam nevleze možná. Ty vole, to musíš dát. Tato, to dáš. No dobře. Riskneme to takhle, ale to je šílený. To je prostě šílený. Dobrý? V pohodě? V pohodě? Je to v pohodě? Wow. No to bude bláznivý. To je blázenec, jestli to spadne, jestli se to převrátí. Tvo, nerejpni tam, prosím tě, nerejpni tam. Ty vole, to je šílenost. To je šílenost. Tak a teď je rychle, teď je důležitý. A... Tak doufám, že se to nepřevrátilo. Ty vole, ono to třeba to vyjde, musí to vyjít. Tak, podíváme se jen tak, jak je na tom ta Tatra, jestli to nemůže vyložit. No nevypadá to zatím teda. Já trošku pochybuji o tom, že to vůbec půjde totiž. Protože pochybuji, že by se tam dělali s tou zónou jako vykládací. No, dobrý. Tak kdyby se to totiž úplně převrátilo, tak by to bylo v háji docela. To asi úplně nepůjde ještě, dobrý, zkusíme to ještě trošku najet tam k tomu. To je šílenství.
Tak co? Přišli, že se to nějak bugovalo. Hej, no tak. Nepůjde to? Dobře, ještě zkusíme trošku popadit dopředu, to už je možná moc vzadu. Dobrý. Tak. Možná. Asi ne, no. Tak ne, no. Tak asi ne, ještě to zkusíme takhle, no. Tak co? To je prostě blbý, no. S tím se obávám, že už prostě nic neuděláme. Ještě co můžu zkusit, je teďkon to snížit trošku zase. OK. To nepůjde prostě. Dobrý, no, takže pokus jako dobrý, ale to je tak všechno. Takže to vyfotíme hezky, to je potřeba vyfotit, to je jasný. Prostě... Plán dobrý, ale nevyšlo to. Ehem. Tak víte co, pište do komentářů nějaký tip, jak se z tadyhle zapeklitý situace dostat, jak to vyřešit, aby jsme to mohli normálně tam prodat. Určitě to napište do komentářů. Pokud se vám video líbilo, tak určitě nezapomeňte video ohodnotit lajkem. Pokud chcete být informovaný o další naší tvorbě, nezapomeňte dát odběr nebo subscribe. Dole v popisku videa, když tak najdete všechno důležité, jako je facebooková stránka, webová stránka a tak dále. A já se nás budu těšit u dalších videí. Určitě raďte do komentářů, co s tím letím udělat, a v dalším díle si snad ukážeme to DLC Homer. OK, loučím se a čau.